Tak Jirko, máme za sebou bohužel první domácí porážku, která se určitě nehodnotí snadno. No tak je to škoda, ale aspoň jsme rádi za ten bod, za ten průběh a jsou tam věci, na kterých zapracovat a věci, na kterých si z nich můžeme vzít jako ponaučení. Měli jsme nicméně opět gólově povedený vstup do zápasu. Je to něco, na co se teď zaměřujeme? No tak vždycky chceme začít dobře a ještě, že nám to naklepí ze začátku a je to vždycky dobrý vstup do zápasu. Ty jsi si připsal asistenci na ten první přesilovkový gól. Bylo to něco se cvičenýho? Ani ne, já jsem byl zrovna na pozici, na který nejsem zvyklý, ale viděl jsem, že tam je Eddie Volnej a dal jsem mu to nevystřelil a důraz na brankoviště, to je přesně to, co potřebujeme. Na druhý třetí nicméně byli Vary aktivnějším týmem. Čím to bylo? Nevím, no, byly tam pasáže, kdy jsme si mysleli, že můžeme hrát nějaký krásný hokej, ale všechny ty zápasy, co jsme předtím bodovali a vyhrávali, bylo jenom tvrdou prací, ta se nám na chvíli vytratila, tak možná kvůli tomu. Po třetí třetině byl nicméně stav nerozhodný, s čím jste šli do té poslední části? No tak samozřejmě, že chceme vyhrát, tak vždycky do toho zápasu že chceme vyhrát a urvat to na svou stranu. Přes možná smolný gól v oslabení jsme nicméně předvedli fantastický závěr v podobě vyrovnávacího gólu. No tak jsme rádi, no, tak vrátili jsme se k těm základům té tvrdé práce a byli jsme za to obměněni. Rozhodující gól nicméně pad po nepovedeném přečíslení 3-1. No tak bohužel, no, to je prostě prodloužení, to je nahoru dolů a trošku vabánka, bohužel se jim povedlo jim. V našem realizačním týmu působí Václav Skuhravý, který působil dlouhá léta v Karlovarské energii. Byla nějaká motivace od něj před zápasem? Ani ne, ale tak všichni víme, že jakou stopu tam zanechal a určitě i on, i my jsme chtěli porazit jako každýho. Díky.